Takže dobrý den, moje jméno je Lada Vrabcová a jsem tady s úžasným nejlepším z Krafy, který se nám kvalifikoval na Asus Finals jako jediný z Inside Games. Můžeš pozdravit. Zdravím. Pozdrav pro své věrné fanoušky. Tak jestli nějaké mám, tak určitě zdravím všechny. Doufám, že dojete do Svitav dneska zafandit. A držte palce nejenom mě, ale i našemu LOL týmu. Takže nejsem určitě jediná, která by se chtěla zeptat na pár otázek. Není to, tohle to není tvůj první Asus Finals? Je to tak. Takže co od toho očekáváš? Tak byl jsem na posledním Asus Finals v létě, které se tady konalo. To tady byl Hearthstone poprvé, takže to byla také zahřívací kolo, bych řekl. A doufám, že nás teďka trochu diváci víc podpoří. Očekávám super atmosféru, jako každý rok. A snad i nějaké vítězství, no, nejlépe. To snad doufáme všichni. Ještě jsem se chtěla zeptat teda ohledně toho Hearthstoneu. Jak jsi stavěl deky? Měl jsi nějak speciálně promyšlené, zariskoval si třeba v něčem, nebo se držíš prostě při zemi a svého? No, vzhledem k tomu, že poslední týden jsem neměl moc čas na Hearthstone, jak to vždycky bývá před větší akcí, tak se držím spíš svého takého standardu, který hrávám na každém větším turnaji, což si se soupeři můžou teda předpovědět, ale já doufám, že s tím zahraju co nejlépe dokážu a třeba to překvapí někoho. No já teda určitě doufám. Dobré, takže už asi nezbývá nic jiného, než popřát Krafimu hodně štěstí a sledujte jeho postupy na našem Facebooku, popřípadě na streamu Hitpointu.